Voda to byla. A když já jsem upolila, že jo? Ne, to byla matolka. To byla nějaká ochucená. Ne, to nebyla právě, že ochucená. A ty mě nenatáčí, kurva. Co nám všechny tvaruško? Udělám, ne, nechci, jo. Ale padl ti kamínek, pochlub se. Jo, je druhý, jo, tady je v celku, je to. Ale podívej se tam na ty jejich, jo. To je teprve zábava, to je teprve podíváníčko. Ukaž nehet. Ukaž prst. Vidí to, je už vyteče nudla. Jo, brývo. Je to třeba ruka, já to nebudu pít. Nebo já tě tady poliju taky tou vodou. Terko, podej mi tu peťku, ju poleju. Tady skoro nepodávají to. Terko, dělej, poliju. Masakrová. Prosím tě, vypni tu kameričku. Nemůžu smrkat. Jsi smrkni, neumíš smrkat před Já jsem nervózní. Já se stydím, jako víš, co ty to ještě někam hodíš na Facebook. Volám, pojď vás smrkat. Hej, já musím, ale už to teče. Já musím, už to teče. Ty prase. Hej, ne, víš, jak je mi teď líp, už můžu dýchat. Už to vytéklo? Je to v pohodě. Ještě potřebuji. Hej, prosím tě, vypni to. Hej, vypni to. Terko, prosím tě, pověď nám něco do kamery. Hej, řekni. Ukaž, kdy jsi prdel. Hej, už to vypla? Hej, prosím tě, neserinkaj mě. Neserinkaj. Kamerko. Nemůžeš to trávit tolik. Ukaž prdel. Jo. A 4. Kontrafakti! Hej, ty jsi mega seta. Stala jsem se se slonem. Byla aspoň hrochem jsi mohla. Ne, počkej, víš, čím já se stanu. Já se stanu tady medvědem, víš co? Jsem medvěd. Baťová se stala medvědem. Jak ty máš menší hlavu než kozy, ale. Víš co? Než kozy. Mám dobré. Víš, jak dýchala. Hej, už to vypne? Co se třesou, co? Kaj věta. Hej. Hej. Ne, stanu se slonem dneska. Dneska jsem slonem. Já jsem žaba. Víš, to uděláme slona, jak se to dělalo. Budeme chodit. Hej, vychází třeba terka nebo něco. Ne. Hej, ne, já si tě jdu koupit asi. Tak máš hrubé vlasy, to jak moje babička. Ne. Tohle je příběh Barbary Baťové. Která si jde koupit Alenu Kráčelovou. Že příběh bude sekradový příběh. Jaké díky. Hej, Prosím tě, jsi se měla učit se na malovod, ne? Jsem se taky připravila včera na reklamu spodního prádla. Budeš mi kupovat Vláďu Hajka. Ty, jedna. Koupím sadě. Ona chodila s Kevčou. On chodil s Kevčou? Ona, říkám.
Maruška, řekni nám něco. Už si dlouho nic neřekla. Usměj se, podívej se do kamery. To je úsměv, jo? Tak si prdel máš? Já vím. Hlavně natočím moji žabičkovou ponožku. Ježiš, že jdeš točit porno. Porno točíš ty. Ty točíš reklamu na šepy. Já budu asi točit reklamu na Co? rozcuch, ne? Rozcuch? Já ještě spodní prádlo mám, víš co, župan. Zalívala včera chytky. Venku ano. Zalívala kytky, však si dala hned teď po ránu. Taky na to vypadá. Mrško, řekni něco. Že je to drahé natáčet minutu s tebou. Dělej. To je nejdražší, jo? Teď si dělám na fotky. Madinka. Do piče. Hej, to neprodají na Facebook, jak je to zlobuje, víš co? A jo, tam jde skotelu. Víš co? Tady je můj obědek, magička, ano. To je mega kalíčka. Kurva, ale jedeme domů. Jedeme. Tady je její bordel, což hrála, prase. Můj oběd. Počkej, tu okurku vyhodím, to je nám žlutý. Okurku se jde pak zkušit. Hej, ne, tady jsou negrovi sluchátka, chtějí se svý. Pro ně jít, že? Tady mám rumba kouli. Koule má tam pod stolem. No. Hej, co, jedeme, načti se. Trošku nervózní a už by se zase potřeba fetnout. Má to v nose ještě ten prášek, že? A nestrkej to svodu nosí dědičky. Hej, tak aby viděli to bílé, víš co? Samozřejmě ne v kalhotkách, ale v nose. Hej, prostě ti víš, tohle fakt hej, ano, vidíš to? Hej, Terko, prosím tě, pojď sem! Hej, Hej, chybí ti denní dávka, že? hej, proč mi to dělá? Kdo? Hej, prosím tě, řekni, ať jdeme na tu kameru. Já už nevím, jaký to máme řešit. Hej, Natáče. Hej, můžeš to vypnout? Musím tě koupit, musíš mě koupit, no, musím tě koupit. Já bych si tě koupila. Chceš to? Chceš to? Chci to. Kup si mě, ale nemáš na mě. Já vím, ale časem jo. Časem. Ty jsi hodně levná. Ty věci můžu kupovat pořád. Už se divila. Hej. Tady jsme my dvě, jo? Nejsme. Tady je negr, tady jsem špil negr. Jsme tam, že dobré. Už se nejsme. Hej, tady smrdí ten ketchup. Fuj. Mám svůj pán na něm zakladám. Ona se zase koupila, já ho zabiju. Tak, myslím, že naše video by mohlo stačit. Tak příští díl, to někdy. Trošku rozluč se s divákama. Ej, víte se. Moje noha se s váma loučí. Čau, žaby, zdar.